Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série World of Tanks. Hodíme si jednu rychlou bitvu s trojkovým tankem. To bylo rychlý. A jdeme na to tedy. No, už to loglo. Byli jsme nahoře. Kde nahoře? No, v seznamu. Nevím. No, protože máme trojky a oni mají dvojky. No. A je. Víči. No. Já nechce naučím ty mapy aspoň trochu, to bude hojzu. Já se vydávám vpravo. Tam vím, že jsou to... Ale máš nějaký damage aspoň s tímhle? Nevím. Nevydržel jsem dost dlouho na to, abych to zjistil. A jo, to je tady tohle. Jo, nádherný. Něco jsem přijel. Co jo? No to bouchlo. Aj! Benzín. Ale tam benzín. Máme... Tam máme nějaké Němce. Neříkej. Hej, kurva, někdo mě tlačí. No si piješ, že ano. Když se zastavíš přímo v mojí dráze, no tak... Tak jako kde se mám zastavit, když tam nevidím ani hovno. Kam zmizel ten tank? Nevím, je mi to jedno, pokračuju v klidu dál vzadu a skoro... Ale už tam máš tanka. Vím, všim jsem si. Pancíř nebyl prostřelen. Ej, kurva vedle. Jak to mohl dostat řídit, že pošli? Hej, potřebuju health note, vole. No a co myslíš, že dělám? Já nevím. Zničen, jedem. Zničen, jedem. Dokonce i motor. Žiješ? Jo. Je to velmi překvapující, nejenom pro tebe, ano. No já nevím, ale typu, že jsem typka asi nasral, že jsem ho ubil ze zadu. On si nejspíš myslel, že no nic střílíš furt jenom ty, víš? No, to jsem si myslel taky, ale on to vidí, když tam do něj někdo střelí. Ale nějak si moc nefunguje motor a pásy, takže jedu, jak se dá. Takže ty, to, co bych radši přejíždět neměl, abych na sebe neupozorňoval, tak jako přejedu. Takže teďka místo těch krásných 50 jedu jenom 25. Jo, tak tam bych se zrovna... Tyvo, co nebudu. Doufám, že to nestihnou se vrátit, ale... Jo, jeden už to je. No, já to tak nějak... A. Pojď. Dělej, rozstřílej ho! Téměř! Kurva, jak se může odrazit do píči. Je dead. Já jsem v píči, ještě je tam jeden. Znaš se. What? Jo, já už jsem v hajzlu, snaž se. Máš ho tam hnedka napravo za tím. A už ti tam nejíždí. Couvni si kousek. Couvni si. Aha, to je zničené už. Je no, ale je tam ještě jeden hnedka za ním. Říkám, couvni si. Ještě můžeš si couvnout metr. Teď nejsiš tolik vidět. Jo. Takže to nejde. Hele, poslední čtyři taky nepřátelský. Co, ale tady mám frienda. Jo, nejenom jedno, dva. Prťavý jo, no nevadí, ale ještě jsou v kolečku a obsazuju stále. A, už jsme tu tři, už to jde rychlejš. Ty vole, my vyhrajem, sice se mrtvý, ale vyhráli.
Jo, no. Ale dobrý. Počkej, jak to, že mám jenom jeden kill, když jsem zničil tři tanky? Protože jsi nezničil, jakože zničil. Jak ne? Že mi to někdo zase vyžral. On mi to bez tak někdo vyzobal, ty vole. Tak ten jeden jsem ti vyzobal já. Ten první. Jo? Co jsme na něj napili tam na, u toho nádraží. Vozidla. Ten druhý... Pancíř, kryt, poškození, nepřítel zničen. Aha. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám tato rychlovka líbila. Můžete napsat do komentáře, za jaké tanky jezdíte, které vás baví, nějaké rady a podobně. Já tady vidím ještě 4 medaile, tak se podíváme, co to je zač. Abramsova medaile 4. třídy, za celkový počet týmových vítězství, ve kterých hráč přežil bitvu. 4. třída je 5. Aha. Mistr dělostřelec. Dosáhněte alespoň 5 průstřelů pancíře nepřátelských vozidel v řadě. Účinná palba. Způsobte více damage, než je vaše výdrž. Pěkně, pěkně. Každopádně, dámy a pánové, tady to tedy pro dnešek zabalíme. Díky za zhlédnutí. A naviděnou u dalšího videa. See ya.